Ano, je to tak lidi, dneska budeme hrát kariéru za Aston Villu. S míčem moje taktika, neboli Kupsix Ball, bude vypadat takto. Doufám, že to bude fungovat, jestli budeme muset udělat jinou taktiku. Určitě budeme potřebovat jednoho středního obránce a taky s jedním pravým obráncem. Ještě jsem udělal pár koučů, aby se naši hráči vylepšovali rychleji, a pak jsem udělal ještě trochu plánu rozvoje. Mám na výběr 3 střední obránce. Jeden je Kubarsi, což je takový spíš na budoucnost. Pak je tady William Pacho, což je takový mezi Kubarsim. A pak je tady Filip Hincapie a s ním asi půjdu, protože má největší rating. Sice bude nejdražší, ale rating se počítá. A máme první přestup hotový, Hincapie do Aston Villa za 57 milionů. V první hře, našem debutu za Aston Villu. Ale teď dal nádhernou přihrávku na Watkinse a nádherná zakončení už v 11. minutě. Zrovna v čase 11:11. Takový pěkný čas. Rashford. Ještě to stihnul, ale Macet se k tomu nedostal. Nádherně. Nevím, kdo má na našem týmu 7. McKenzie. Malen. Ollie Watkins. To je taková škoda. První poločas za námi. A za mě jsme dali dobrý výkon. Ollie Watkins dal náš první gól za Aston Villu. Z nádherný střely, nádherný akce. Mohlo už mít 2, mohlo už mít 3. Ale já jsem taky mohl mít už $1 000 000 a nemám. Takže Hincapie ještě moc neudělal a teď tohle nebyl vůbec hezký faul a bude za to červená karta. Hincapie dostal červenou kartu po faulu na Fulkrika. Koho dáme do obrany, koho obětujeme a dáme asi středního defenzivního záložníka. To ani nemusíme nikoho střídat. A taky uděláme změnu. Rashford půjde dolů místo Baileyho. A taky Tielemans půjde dolů. I když tam nemáme koho. Dáme tam Onanu. Ale uděláme to takhle. Zbytek zápasu už se nic nestalo, takže jsme vezmeme vyhráli 1-0. Máme tady druhou posilu na pravýho obránce Staneši za 26 milionů s ratingem 78. Tak jo lidi, já doufám, že jste si video užili. A jestli chcete vidět takovýchhle videí víc, určitě budu rád za like, odběr zvoneček. A já vás nebudu od ničeho dál zdržovat. Mějte se, čau.